Jsem rád, že konečně mohu oznámit, že vše bude sluníčkem zalité. Evropa konečně ukázala, že to s ochlazováním naší planetky myslí skutečně vážně. Poté, co se Evropa rozhodla zakázat jednorázové plastové věci, jako například brčkoči příbory, zakázala všechny USB konektory a sjednotila je pod USB-C. A tak jsme snížili obrat celosvětových plastových odpadků už o dobré 2 milionkyny procenta a to ochladí naší planetku minimálně o nula stupně na celých 100 dní dopředu a to celosvětově zejména pak na litoměřicku přátelé. USB-C nabíječky jsou tak povinné pro všechny výrobce elektroniky. Nabízí unifikovanost, nabízí to naprosto nulovou možnost inovací, protože když někdo náhodou vymyslí nový, účinnější USB kabel a konektor, my, Evropané, budeme roky čekat na unijní razítečko, protože i pokrok se musí zastavit ve jménu boje za klima. Novela se navíc netýká notebooků, kde je počet různých konektorů pro nabíjení mnohonásobně vyšší než u USB nabíječek. Ale to nevadí. Další milionkiny procent světového odpadu třeba snížíme příště. Hlavní je, že vše bude sluncem zalité, ochlazené a klimaticky přívětivé. Tento zásah nadstátní organizace je dalším důkazem, jak v Evropské unii skvěle funguje tržní ekonomika, řízená bruselskými soudruhy, dotacemi, zákazy, příkazy a dalšími diskriminačními opatřeními. A jak to vlastně není trh, ale krásný, sluneční, zelenoučký a liberálně demokratický komunismus. Děkuji vám za zhlednutí ukázky politicky nekorektních zpráv 40 roku 2022. Pro sledování celých zpráv jděte na odkaz, který najdete v popisku pod videem. Aby vám žádné další video z mojí tvorby již neuniklo, můžete odebírat novinky webu inkorekt.cz e-mailem. Děkuji všem, kteří tak již činí, ale také těm, kteří videa například sdílí mezi své přátele, ale i těm, kteří podporují moji tvorbu i finančně.